Ahoj děti, strana nadepsaná č4 je zakončena třetím cvičením. V tomto cvičení si opět přečteme společně nahlas zadání. Nadechněte se a jdeme na to. Přečti, hádej a napiš. Tak číst budeme tady větu a pozor, na konci je otazník, takže je to otázka, musíme dát hlasem najevo, že se ptáme a když si tady prohlížím tu otázku, tak tady vidím jednu předložku se slovem, kterou musíme přečíst dohromady, na zuby a tady ještě na dudy. Tak jdeme číst. Hraje Dudák na zuby nebo na Dudy. Podíváme se na obrázek Dudáka. Podíváme se sem. Má hudební nástroj, kterému se říká Dudy. Takže hádejte. Hraje Dudák na zuby nebo na Dudy? Říkáte, že na Dudy. Odpovíme celou větou. Dudák hraje. Předložku tady máte a vy doplníte ještě slovo. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Přerušte video, doplňte ještě odpověď na druhou a třetí otázku. Dejte se do práce. Výborně a my si nyní vše zkontrolujeme a porovnáme. Tak tady je řešení. Ještě jednou přečtu tu první otázku. Hraje Dudák na zuby nebo na Dudy? Vy jste odpověděli: Dudák hraje na Dudy. Slovo Dudy d u d, i kdo přemýšlel jaké i nápověda je tady tvrdé dudy na konci tečka potom jste se pustili do druhé otázky přečtu obuje si bára boty nebo boby dívali jste se na obrázek a zde jsou boty. Takže obuje si Bára boty nebo boby? Odpověděli jste celou větou. Bára si obuje boty. Slovo boty jste postupně napsali b o t i. Kdo nevěděl jaké, zde byla nápověda. Tečka na konci věty. Poslední otázka. Veverka na nabuk pláče nebo skáče? Tady byla předložka. Nabuk. Výborně. Podívali jste se na obrázek. Samozřejmě, že ta veverka tady skáče. Odpověď. Veverka nabuk skáče. s k a -č. E, tak, takhle vypadá řešení. Porovnejte, že to máte stejně. No tak já vám gratuluji. Zvládli jste třetí cvičení, a teď mám pro vás ještě nápad. Co kdybyste i vy vymysleli nějakou podobnou otázku? Hm? Puste se do toho.